Pěkný den, vážení posluchači. Dnes máme 16.4.2021, já vás vítám u zpráv a ty budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník u nás v Kocourkově, poté přejdeme na zprávy z domácího prostředí i ze zahraničí a následně se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Co je tedy nového u nás v Kocourkově? Globální oteplování přestalo být pro klima globalisty, tedy oteplovače, aktuálně zajímavé. Obrovská okluzní fronta zasahuje dlouhodobě východní a střední Evropu a přináší sebou zimní počasí, neboli nečas, ve formě sněhu, deště a větru. Teploty padají v noci pod nulu a ve dne je tak nevlídno, že se člověku ani nechce ven. Spodní vody je prý dostatek. Toť další rána pro klima fanatiky a korporace, které již několikrát natěšeně mluvili o zdražování vody. Holt příroda je větší pán, než si současní v uvozovkách poručíme větru dešti, myslí a to zatím ani neukázala, co všechno umí. Paradoxně je zde větší zima než v Rusku a Skandinávii. Letošní jaro připomíná rok 1987, kdy se počasí vyvíjelo obdobně, ještě na 1. května sněžilo. A to nemluvím o 60. letech, kdy několik let bylo tak mizerné léto, že jedinou nadějí se ohřát bylo ujet do teplé socialisticko-kapitalistické Jugoslávie k Jadranu. V té době se stály dlouhé fronty před Čedokem na takzvané doložky, které v případě tranzitu přes Maďarsko stačily k návštěvě vysněné Jugoslávie, neboť ani chladný Balaton. Tehdy nebyl žádná výhra, jenže svět byl onehdá ještě normální. K čemu je nám Schengen, když pas nebo občanka nestačí, dnes jsme povýšili. Bez covid pasu ani ráno. Naši zákonodárci bez německé vrchnosti a jejího dirigování stejně nejsou schopni samostatně si dojít ani na WC, natož aby mysleli na zájmy občanů, kteří je zvolili. A protože je tento úkaz dlouhodobý, vypovídá to leco právě o občanech, jimž dokud neteče do vlastních bod, nic je nezvedne od televize a vlastního pohodlíčka natož, aby mysleli v kontextu vlastních zkušeností nebo zkušeností dějinných a volili nikoliv podle svých pocitů, ale rozumu. Další téma je povinné nošení respirátorů. Žádáme, aby vláda zrušila povinné nošení respirátorů, které má neblahý vliv na zdraví populace. Je skandální, že po všech vědecky dokázaných faktech o škodlivosti dýchání vlastních spodin zcela vědomě vláda nechává občany dusit se vlastním CO2, který vydechují. Je známá celá řada negativních vlivů na zdraví, včetně stavu nevolnosti, jež mohou dokonce způsobit i smrt. Ztrátu vědomí a pád. To se stává a může se to stát každému při nedostatku kyslíku. My máme prvotní lidské právo dýchat kyslík a žít bez dlouhodobých následků na našem zdraví, o nich se radši nemluví. Již žádné omezování. Vláda dobře ví, že nemá právo nařizovat omezené dýchání. Tak na co čeká? Prý na soudní výrok, který ji donutí dodržovat ústavu. Ani Cesta ze tmy nedostala šanci uspořádat koncerty v Lucerně. Byť vstup na akci měl být podmíněn PCR testem. Prostě cokoliv naznačujícího návrat do normálu se konat nesmí. Normálem je nyní absurdno a to se chlapci z Cesty ze tmy opravdu hodně snažili a spolupracovali s kompetentními orgány. Co mají páni ministři v hlavičkách? Chaos omezující konstruktivně a logicky myslet? Nebo se plně soustředili na nadcházející volby, jež pro některé strany, tedy naštěstí, znamenají konec poslanecké sněmovně po letech návyku na prebendy? Pro jiné nadmíru očekávané přesvědčivé vítězství a naděje na uchvácení ekonomických nástrojů a moci v zemi vedlo k vyzkoušení křesel na vysněných postech. Jo, kdo chce víc, nemá nic. I taková zklamání se v parlamentu České republiky odehrávala.
Nepřiměřená očekávání vystřídala trpká zklamání, tedy doufejme. Vše, čeho jsme svědky, nyní je produkt společnosti, jejíž hodnotou jsou peníze, zabalené do lží plných soucitu a práce jako za dob socialismu, jenže vše je jen pokrytectví. Teď si dáme pozitivní zprávu a ze zcela jiného soudku. 28.4. tohoto roku vystřídá na Mezinárodní kosmické stanici ISS čtyřčlenou dosavadní posádku posádka z kosmické lodi Crew Dragon s nosnou raketou Falcon 9, která se 22.4. vydá do kosmu a poprvé by měl být použit první stupeň rakety vícenásobně použitelný. Zde budou pak pracovat dva Američané, jeden Francouz a Japonec. Tento týden se do volného prostoru rovněž vydal vůbec v dějinách poprvé bez pevného spojení s vesmírnou stanicí úspěšně americký astronaut. Je to jeden z dalších úspěchů lidí ve vesmíru. A pokud vás zajímá, co se stane se současnou posádkou, tak ta se vrátí zase zpátky. Dále se podíváme, co se nepovedlo prosadit opozici v našem parlamentu. O Hamáčkově cestě do Moskvy sněmovna jednat nebude. Opozice neuspěla. ČTK uvádí, že předseda lidoveckých poslanců Jan Bartošek poukazoval na to, že dialog mezi Českem a Ruskem zůstal na mrtvém bodě a diplomatické vztahy nefungují. Sněmovna podle Bartoška chtěla například slyšet zdůvodnění cesty, informace o složení delegace i o nákladech. Podle něj by dolní komora měla také Hamáčka vyzvat, aby v Rusku vznesl téma Ukrajiny. Ruské v uvozovkách anexe Krymu a uvězněného blogera Alexeje Navalného. Také by podle něj Hamáček neměl jednat o vakcíně Sputnik V a Dukovanech. Místopředseda frakce ODS Jana Černochová vakcínu Sputnik V označila za geopolitický nástroj Ruska a ptala se, proč se vláda nesnaží získat více vakcín, které už certifikovala Evropská léková agentura. Předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová označila Hamáčkovu cestu za vážné bezpečnostní ohrožení českých zájmů. Opoziční politici také zpochybňují, že v delegaci má být bývalý předseda slovenského parlamentu Andrej Danko. Podle piráta Jana Lipavského jde o agenta ruského vlivu. Předseda komunistických poslanců Pavel Kováček zase nadnesl, že by Hamáček cestu mohl vysvětlit až po návratu z Moskvy. Bartošek po hlasování obvinil sněmovní většinu z řad ČSSD, ANO, KSČM a SPD, že nechává Česko v pozici lokaje, kterého si Rusko nebude vážit. Podíváme se tedy na cestu Hamáčka do Moskvy. Ministr vnitra a dočasně i zahraničí Jan Hamáček na Twitteru oznámil, že v pondělí odlétá do Ruska, aby tam vyjednal případný nákup vakcíny Sputnik V. Vicepremiér a dvojnásobný ministr také oznámil, že pověřil českého velvyslance v Kodani, aby oslovil dánské úřady kvůli zájmu České republiky odkoupit vakcíny AstraZeneca. Nově zvolený předseda ČSSD již po odvolání ministra zahraničí Tomáše Petříčka v pondělí vyjádřil přání, aby se Česko na rychlý nákup ruské vakcíny připravilo. Upozornil však, že neschválenou vakcínou se v Česku očkovat nebude. Tolik celá zpráva. Ano, jedeme pro vakcínu, ale s vakcínou se nebude očkovat, dokud ji neschválí ti, kteří ji schválit nechtějí. A když už jsme u AstraZeneca, podíváme se, co řekl francouzský ministr hospodářství, který prohlásil, že Evropská unie zřejmě neobnoví dodávky vakcíny proti COVID-19 od AstraZeneca, tak v tom, aby se čert vyznal. Další zprávě se podíváme do USA. V americkém Indianapolis se střílelo. Média informují o velkém počtu zraněných. V budově logistické společnosti FedEx Indianapolis se střílelo. Televizní stanice VRTV s odkazem na policii informuje o velkém počtu zraněných. Média prozatím uvádí několik mrtvých a zraněných. Je to nová zpráva.
A nutno podotknout, že v tomto centru pracuje přes 4,5 tisíce lidí. Podíváme se na portál Pokec24, kde vyšel článek s názvem Biden vyhlásil ve Spojených státech stav nouze kvůli škodlivým aktivitám ruské vlády. Americký prezident Joe Biden ve svém dopise americkému kongresu v souvislosti s uvalením sankcí na Rusko uvedl, že akce ruské strany představují v uvozovkách mimořádnou hrozbu pro národní bezpečnost a ekonomiku USA. A nyní text dopisu. Informuji vás, že jsem vydal dekret o vyhlášení nouzové situace v zemi v souvislosti s neobvyklou a mimořádnou hrozbou pro národní bezpečnost, zahraniční politiku a ekonomiku Spojených států způsobenou rozhodně škodlivými zahraničními aktivitami ruské vlády, uvádí se v prohlášení. Dále uvedl, že tato škodlivá aktivita údajně představuje pokusy Ruska podkopat průběh voleb ve Spojených státech a zemích, které jsou partnery Washingtonu. Biden také obvinil Rusko ze škodlivých kybernetických aktivit a podpory a využívání mezinárodní korupce k ovlivňování zahraničních vlád. Kromě toho Biden obvinil Rusko z exteritoriálních aktivit, podkopávání bezpečnosti v zemích a regionech důležitých pro národní bezpečnost USA, porušení zavedených principů mezinárodního práva, včetně respektování územní celistvosti státu. Jenom dodávám, že USA uvalily na Rusko další sankce. 10 ruských diplomatů opustí USA. Sankce budou směřovat i na ruský státní dluh. V další zprávě se podíváme na rusko-turecké vztahy. Okamžitá výstraha Turecku za Krym. Toto je první varování. Tak zní titulek článku opět z Pokecu 24. Erdoganovi bylo doporučeno v uvozovkách uklidnit nadšení a nedívat se na Krym. Rusko okamžitě zapracovalo na všech frontách po setkání Erdogana a Zelenského a těchto prohlášení. Cituji, turecký prezident Tayyip Erdogan po jednáních se svým ukrajinským protějškem Volodymyrem Zelenským podpořil mezinárodní setkání Krymské platformy. Turecký vůdce uvedl, že Ankara uznává územní celistvost a svrchovanost Ukrajiny a jejím principiálním postojem je neuznání anexe Krymu. Summit Krymské platformy je naplánován na 23. srpna. Kyjev tam chce diskutovat o otázce v uvozovkách návratu poloostrova. Ukrajina nabídla připojení k platformě řadě států, včetně Turecka, Francie, Velké Británie, Německa, Kanady a Spojených států. Turecký prezident Recep Tayyip Erdogan by se neměl dívat na ruská území, řekl zástupce státní dumy Michail Šeremet. Doporučil Erdoganovi, aby omezil svou horlivost a nedíval se na ruské území. Vzhledem k agresivní rétorice Erdogana si myslím, že bychom měli přemýšlet o naléhání na naše občany, aby upustili od cestování do Turecka, protože tam nikdo nemůže zaručit jejich bezpečnost, citovala Šeremeta RIA Novosti. Šeremet navíc doporučil Erdoganovi, aby raději věnoval pozornost situaci v Turecku. Jak zdůraznil zástupce státní dumy, pokud někdo podnikne nepřátelské kroky ve vztahu k území Ruska, odpověď na sebe nenechá dlouho čekat. Čtěte historii. Rusko je pro kohokoliv příliš tvrdým oříškem, řekl. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov prohlásil, cituji, okamžitě řeknu, že důrazně doporučujeme všem odpovědným zemím, s nimiž komunikujeme, Turecko je jednou z nich, dobře analyzovat situaci. Věčná ta militantní prohlášení kyjevského režimu a varuje je před podporou těchto militaristických nálad, uvedl ministr Lavrov. Aby sdělení ruských představitelů turecká strana lépe
uvozovkách pochopila, uzavřeli turistický ruch z Ruska do Turecka, který tureckou ekonomiku docela dobře živil. Rozhodli jsme se omezit pravidelné a čártrové lety z ruských mezinárodních letišť na letiště Turecké republiky a opačným směrem od 15. dubna tohoto roku do 1. června tohoto roku, vyhlásilo ruské vedení. Vezmeme-li v úvahu extrémně obtížnou situaci turecké ekonomiky a finanční sféry, je to pro Ankaru rána na solár, kterou navzdory všemu stěží očekávala. I když v současné bouřlivé době musí být kterákoliv země připravena platit i za slova a pokud k nim patří i zásah do územní celistvosti jiného státu, tak tím ještě více. Oficiálně je samozřejmě vše popřeno, avšak dynamika infekce koronaviru v Turecku je již dlouho extrémně negativní a opatření ruská strana zavedla až teď. Možná vhodný důvod. Ano, vážení přátelé, je to tak. Je to opravdu vhodný důvod a myslím, že tento důvod je zcela na místě a je to i tvrdá rána, jak bylo psáno, pro Erdogana a jeho hegemonistické ambice. A ještě na závěr je tady zajímavá zpráva z Hradu. Dopis Hradu na UEFA má do hru. Advokát Kamary je pobouřen a důrazně vyzývá prezidenta Zemana k reakci. Kauza fotbalisty Ondřeje Kudely nekončí. Advokát Glena Kamary nadále rozjíždí nesmyslné útoky. Nyní reagoval na dopis Hradu na UEFA, který podle něj hraničí se šílenství. Kudelovi dokonce hrozí půlročním vězením. Právník Amer Enver oznámil, že Ondřeje Kudelu chce skotská policie obvinit kvůli rasistickému chování. Slavistickému obránci má hrozit až půl roku vězení. Cituji, skotská policie dnes potvrdila, že předala prokuratuře k posouzení případ Ondřeje Kudely vztahující se k zápasu Rangers ze Slavií Praha z 18. března, uvedl právník Kamary. Prohlášení, které cituje Reuters, dodal také, že policie je přesvědčena, že má dostatek důkazů pro trestní obvinění z rasistického chování Kudely vůči Glenu Kamarovi. Anver navíc obvinuje Kudelu, že nechce spolupracovat s policií, zapomíná ale na skutečnost, že český fotbalista byl od 30. března do 13. dubna pracovní neschopnosti v péči lékařů. Pražská Slavie vyzývá k objektivitě a nezávislosti, což se o chování právníka Envery říci nedá. Od začátku v uvozovkách kauzy vyvíjí tlak na policii a UEFA. Cituji, Slavii ani nikomu jinému nepřísluší komentovat, zda existuje dostatek důkazů, protože jde o záležitosti, které by měly být ponechány na policii a prokurátorovi, aby je posoudili objektivně a nezávisle, uvedl klub v prohlášení pro agenturu Reuters. Advokát Kamary však svými slovy nešetří a pustil se také do dopisu hradního kancléře Mináře, k akci vyzývá také prezidenta Miloše Zemana. Cituji, tento dopis občas hraničí se šílenstvím, důrazně žádám prezidenta, aby se distancoval od tohoto v uvozovkách vzteklého prohlášení, které odporuje omluvě Slavie Praha. Pouze podněcuje další rasisty, aby vyšli z jejich kanálů, píše právník Anver. Dopis z Hradu. Kancléř prezidenta Vratislav Mynář se vyjádřil ke včerejšímu rozhodnutí disciplinární komise UEFA ohledně trestu pro slávistu Ondřeje Kudelu. Mynář tento krok odsoudil prostřednictvím dopisu, který ve čtvrtek 15. dubna odeslal členům disciplinární komise UEFA. Z Hradu tak zaznívá, že se v podání této asociace z boje proti rasismu stal boj neúspěšných proti úspěšným, vrchol pokrytectví, pozitivní diskriminace a trapného podbízení se hloupým trendům. Vaše snahy mohou vést k opaku, tedy k situaci, kdy bude osoba s jinou než černou barvou pleti diskriminována, utlačována a krácena na svých právech. Proto také považuji za nezbytné se proti tomuto postupu ohradit, upozorňuje na možné následky.
V závěru svého textu pak přichází se vzkazem pro danou asociaci. Velmi oceňuji to, že česká společnost se s vaším verdiktem nestotožňuje, a to napříč celou společností. Naopak se vám, byť možná jen na krátkou dobu, podařilo spojit i odvěké rivaly. Nepoklekneme před vámi a žádné výhrůžky na českého fotbalového fanouška neplatí. Tolik závěr celé zprávy. V další zprávě se podíváme na Nord Stream 2. Ukrajinský prezident Zelenský označil plynovod Nord Stream 2 za otázku války. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský tvrdí, že odpor realizaci projektu plynovodu Nord Stream 2 je otázkou války, nikoli biznisu. Patřičné prohlášení bylo zveřejněno na oficiálním webu prezidenta. Ukrajinský prezident obvinil Rusko z energetické války proti Ukrajině a podotkl, že stejně jako v každé válce, někdo určitě prohraje. Cituji, stejně jako v každé válce nelze bojovat, když chybí jednota. Bude-li Nord Stream 2 dostavěn, prohraje nejen Ukrajina, prohlásil Zelenský. Uznal, že dokončení výstavby plynovodu záleží na pozici USA a členských zemí Evropské unie. Zelenský poukázal také na to, že členské země Evropské unie nevypracovaly zatím jednotné stanovisko k tomuto projektu. Biden je proti. Prezident USA Joe Biden prohlásil, že plynovod Nord Stream 2 je složitá otázka, která se projednává. Novináři se Bidena ptali, proč nezavedl dodatečné sankce proti plynovodu. Cituji, Nord Stream 2 je složitá otázka, která se dotýká našich spojenců v Evropě. Vystupuji také už dávno proti projektu Nord Stream 2, řekl Biden. Tato otázka se dosud posuzuje. A teď se podíváme na pozici Německa. Ministr zahraničí SRN zamítl myšlenku zastavení projektu Nord Stream 2 kvůli situaci na hranici Ukrajiny a Ruska a prohlásil, že zastavení výstavby by mohlo dokonce napětí zvýšit. Cituji, to je diskuze, kterou už dávno vedeme. Pozice vlády byla vždy naprosto jasná, prohlásil Maas v rozhovoru pro televizní stanici ARD, když komentoval otázku zastavení výstavby plynovodu. Beru také velmi skepticky myšlenku, že pozastavení výstavby povede k deeskalaci ze strany Moskvy. Měli bychom se spíše obávat, že výsledek bude opačný. Maas dodal, že nikdo nechce prohlubování konfliktu na Ukrajině. Myslím si, že v konečném důsledku nemá ani Moskva žádný zájem na tom, aby znovu začaly boje na východě Ukrajiny. Tato válka probíhá už příliš dlouho, dodal. Projekt Nord Stream 2 předpokládá výstavbu dvou větví plynovodu od pobřeží Ruska přes Baltické moře do Německa. Proti projektu aktivně vystupují USA, které prosazují v Evropské unii svůj skapalněný zemní plyn a také Ukrajina a řada evropských zemí. U Ukrajiny se jedná o tranzit plynu do Evropské unie a je to opravdu zásadní otázka, které se bohužel Ukrajina ale zhostila velmi špatně. Už tím, že svého času bránila plném průtoku plynovodu do Evropy. Takže si de facto o Nord Stream 2 sama řekla. Nord Stream 2 by měl být dokončen koncem tohoto dubna. Tož mu popřejeme, aby zdárně firmy dopokládaly potrubí a aby byl celý projekt zprovozněn. Bude to čára i pro Spojené státy, které v současné době kradou ropu v Sýrii a pak ji dále přeprodávají. A velmi ochotně si ji bude kupovat Polsko a rádo by ji samo dále přeprodávalo jiným zemím. Takové kolečko. Na jehož počátku je zlodějna. Tak to je jenom dodatek k zprávě. A jdeme dál. V
další části na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Whitingerové. Svodka je ze čtvrtka 15.4.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. 23-letý veterán, a to nalezen oběšený v Nikolajevské oblasti, před 2 lety se vrátil ze zóny, a to okolnosti prošetřuje policie. Šéf Pentagonu informoval o vojenských dodávkách na Ukrajinu. USA mají v úmyslu pokračovat v dodávání některých druhů zbraní a vojenských instruktorů v souladu s potřebami Kyjeva. V Evropském parlamentu navrhují nový formát rozhovorů o Donbasu na místo Minska a Normandie. Vaščikovský poznamenal, že minský a normandský formát v praxi neměli žádný efekt. V americkém vězení zemřel v uvozovkách podvodník století Bernard Madoff, organizátor jedné z největších finančních pyramid v historii. V loni se advokáti domáhali jeho propuštění s odvoláním na těžké onemocnění ledvin a další chronická onemocnění. Voják Luganské republiky zahynul rukou ukrajinského ostřelovače, vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Západ hledá náhradu za Zelenského, aby konečně už rozpoutal válku proti Rusku. Je evidentní, že Šašek v neprůstřelné vestě neodpovídá zamýšlenému žánru. 300 ruských Spartánů mění Středoafrickou republiku. Byla dobyta bašta ozbrojenců Kaga Bandoro. Ještě před několika měsíci vojáci FATSA nedokázali čelit ozbrojencům. Všechno se změnilo s příchodem ruských instruktorů do Středoafrické republiky. Turečtí ozbrojenci v Idlíbu hromadně dezertují ze svých pozic, informoval o tom syrský armádní zdroj. Dokáže Ukrajina vyhrát nad Donbasem pomocí útočných dronů? Luganská televize nadále vysílá na teritoriu dočasně okupovaném ukrajinskými ozbrojenci. Okamžitá odplata dostihla ukrajinského ozbrojence. Během instalace miny došlo k explozi, která těžce zranila ukrajinského vojáka z 9. batalionu 59. samostatné motorizované pěchotní brigády. Joe Biden opět krade u Bašára Asada. Vojáci USA na východě Sýrie odvezli další kolonu autocisteren naplněných kradenou ropou. Válka mezi Ukrajinou a Ruskem. Putin, Biden a Luganská, lomeno Doněcká republika, Valentin Dněprov se rozhodl odpovědět na otázky kolem hrozícího válečného nebezpečí. Ukrajina už dávno není státem, byla by to válka mezi Ruskem a NATO. Uznání Doněcké a Luganské republiky ve stávajících hranicích by bylo zradou na obyvatelstvu na teritoriích ovládaných ukrajinskými nacisty. USA chtějí vyhostit 10 ruských diplomatů, uvalí také sankce na 12 Rusů a 20 ruských organizací kvůli údajnému vměšování do voleb a kybernetickým útokům. Čubarov se jménem krymských Tatarů obrátil na Erdogana. Čubarov poděkoval prezidentu Turecka za jeho pozornost věnovanou ochraně práv a zájmu krymsko-tatarského národa. USA uvalí sankce na ruský státní dluh, píší The New York Times. Dosavadní obchodování ale zůstane beze změn. Týká se to jen budoucích obchodů. Rusko už oznámilo, že pracuje na adekvátních odvetných opatřeních. Už čtvrtá evropská země se nabídla, že bude hostit setkání Bidena a Putina. Tentokrát český úřadující ministr zahraničí Jan Hamáček navrhl Prahu jako možnou platformu pro setkání. USA protesty neutuchají, policie bojuje proti davu štiplavým plynem. Ve městě Brooklyn Center ve státě Minnesota pokračují drsné srážky demonstrantů s policií. Hlad, vedro a neonacisté. Kysličník uhličitý hrozí lidstvu podle americké rozvědky. Ve zprávě národní rozvědky se hovoří o hrozbách dohledné budoucnosti.
Dánsko jako první země zcela odmítlo používat vakcínu AstraZeneca. Do té chvíle se operovalo pouze s termínem dočasné pozastavení. Nuže vážení, budou nás čekat tyto dodávky u nás v Česku? To je otázka. V Doněcku byl znovu v důsledku palby ukrajinské armády zabit civilní obyvatel. Zastoupení Doněcké republiky ve Společném centru pro kontrolu a koordinaci příměří informuje o nových zločinech ukrajinské armády v Donbasu. V Žitomiru postavili dodavatelé energie symbolickou šibenici pro dlužníky. Na černých pytlích zavěšených na špagátech jsou připevněny nápisy Nezaplatil příspěvky. Na ukrajinském ministerstvu vnitra předpověděli plnohodnotnou invazi Ruska. Na toto téma se rozpovídal poradce ukrajinského ministra vnitra Zorjan Škyriak. Turecké ministerstvo zahraničí informovalo o podrobnostech ohledně zrušení žádostí USA o proplutí vojenských plavidel přes Dardanely a Bospor do Černého moře. Další žádost může být dodána až za dalších 15 dní. Koronavirus v Rusku, zvýšení tempa přírůstku i počtu obětí za poslední den, počet nových případů je nejvyšší za několik uplynulých dnů. Soud vynesl rozsudek nad právničkou Navalného, organizace FBK Ljubov Sobol byla uznána vinou z podvodu, vydávala se za pracovnici Rospotřebnadzoru a porušování domovní svobody, pronikla do cizího bytu, což si navíc natáčela na telefon. Dostala rok nápravných prací podmínečně. Rozsudek bude napaden. V Kremlu odpověděli na prohlášení šéfa státního departmánu o brzkém setkání Putina a Bidena. Mohlo by to být v nejbližších týdnech. V Rusku reagovali, že Blinken měl nejspíš na mysli klimatický summit 22. až 23. dubna, který organizují Spojené státy po amerických sankcích, je ale Putinova účast velmi nejistá. Přestaňme si něco nalhávat. Kravčuk vyzval, aby Ukrajina nečekala na americké vojáky, kteří budou bránit Ukrajinu. My musíme být připraveni na vše. Každý člověk na Ukrajině musí být připraven bránit svou vlast. USA senátorka poblahopřála americkému letectvu k výročí fotokoláží obsahující siluety ruských stíhacích bombardérů SU-34. Po několikerém upozornění své blahopřání odstranila. Ukrajinský velvyslanec prohlásil, že je nutné zemi vrátit jaderné zbraně. Buď to jsme součástí takové aliance jako NATO, nebo už existuje jen jedna varianta. Je nutné se zamyslet nad jaderným statusem Ukrajiny. USA vyhlásily nový úder na Rusko a ruské tajné služby. Americké úřady zavádějí sankce proti desítkám ruských fyzických osob a organizací a vypovídají ruské diplomaty. Šéfka Evropské komise odmítla jet k Zelenskému na krymský summit. Kyjev začal dostávat první odmítnutí účasti na podivné akci. Bidenovi předpověděli v uvozovkách lehkou cestu ke katastrofálním následkům. Stažení amerických vojsk se zcela jistě stane katastrofou pro zemi z 39 miliony obyvatel, píše The Washington Post. Země se vrátí ke svým středověkým praktikám, zvláště vůči ženám. Dodávám, jedná se o Afghánistán. Bude to tvrdé a těžké, jak Rusko odpoví na americké sankce. Na ruském ministerstvu zahraničí avizovali rozhovor, který bude pro americkou stranu těžký. Biden vyhlásil režim mimořádné situace kvůli Rusku. Prezident USA prohlásil, že akce ruské strany představují mimořádnou hrozbu pro národní bezpečnost a hospodářství země. Ukrajinské obrněné čluny v Azovském moři se dostaly do uvozovkách ruského obklíčení a vyhrožovaly, že se prostřílejí. V noci na čtvrtek 15. dubna došlo v Azovském moři k incidentu za účasti obrněných člunů ukrajinských vojenských námořních sil.
Vyzýváme vás, abyste s tím přestali. Moskva vystoupila s výzvou adresovanou hlavně Německu a Francii. Neskreslujte skutečnost a nepokoušejte se interpretovat dlouho dopředu plánované akce ruské armády na zvýšení bojové přípravy probíhající na ruském území jako projevy agresivních úmyslů. Rozsah těchto akcí nepřekračuje parametry z předchozích let a navíc jsou mnohem skromnější než vojenská cvičení ukrajinských ozbrojených sil a zemí NATO, které probíhají na území Ukrajiny, včetně příhraničních oblastí s Ruskem, prohlásila Maria Zacharová na tiskové konferenci. Z Donbasu na Ukrajinu proudily hromady zbraní pro neonacisty. Vyplývá to ze zprávy o situaci v Doněcké republice. Mat Americe Bulhaři ocenili v úvozovkách ideálně promyšlené kroky Vladimíra Putina. Mnoho blogerů poznamenává, že pokus Washingtonu zastrašit Rusko skončil fiaskem. Ukrajina zareagovala na nové sankce USA proti Rusku. Ukrajina vítá poslední sankce USA vůči Rusku, prohlásil ukrajinský ministr zahraničí. Demokracie potřebuje ochranu. Ministerstva zahraničí Velké Británie a Polska si předvolala ruské velvyslance v souvislosti s nepřátelskou činností Ruské federace. Míněny jsou údajné kybernetické útoky, vměšování do demokratických procesů a posilování vojenské přítomnosti na ukrajinské hranici a na anektovaném Krymu, informuje o tom britské ministerstvo. Biden vystoupí s výzvou k národu ohledně režimu výjimečné situace kvůli Rusku. Turci komentovali Zelenského plány prodat jim společnost Motor Sič zabavenou Číňanům. Čínští investoři kladou odpor konfiskaci jejich aktiv a obrátili se na mezinárodní arbitráž kvůli kompenzaci svých ztrát. Znárodnění proběhlo pod tlakem USA a vztahy mezi Tureckem a USA neprožívají nyní nejlepší časy. Už je známo, proč si ruské ministerstvo zahraničí pozvalo velvyslance USA. Rusko se snažilo mnoho let o udržení odpovědného přístupu k vzájemným vztahům, ale po změně administrativy Washington situaci jen zhoršil a ignoruje naše konstruktivní podněty. Bílý dům učinil prohlášení o vztazích s Ruskem. Jennifer Psaki jmenovala cíl protiruských sankcí. Nechceme eskalovat situaci, naším cílem je poukázat na odpovědnost Ruska za činy jeho vlády. Polsko prohlásilo 3 ruské diplomaty za nežádoucí osoby, informuje o tom polské ministerstvo zahraničí. Uzavření Kerčského průlivu. Ukrajinské ministerstvo zahraničí obvinuje Rusko z eskalace situace. Na ministerstvu si myslí, že tento krok hrubě porušuje práva na svobodu námořní plavby zaručenou konvencí OSN o námořním právu. Ukrajinské ministerstvo zahraničí definovalo své hranice jako o červenou linii ve vztazích s Ruskem. Prohlášení bylo učiněno v průběhu společné tiskové konference s ministry zahraničí Estonska, Lotyšska a Litvy. Zelenský chce podpořit Turecko prostřednictvím svých turistů. Prezident Ukrajiny Vladimír Zelenský promluvil o důležitosti intenzivního rozvoje turistiky mezi Ukrajinou a Tureckem. Navzdory sankcím Bílý dům prohlásil, že Bidenův návrh na setkání s Putinem zůstává v platnosti, informovala o tom tisková mluvčí Bílého domu Jennifer Psaki. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruská vesna. A zároveň je to i konec dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Protože je pátek, tak vám přejeme pěkně prožitý víkend. Mějte se moc fajn a těšíme se brzy. Naslyšenou.